Takže Zeman jako teda mluvil sprostě, protože tak mluví jeho odpůrci Vlnku kavárna. Takže když někdo něco dělá, tak já to můžu dělat potom. Takže jako když politici budou úplatky, tak já můžu dělat úplatky nebo... Asi jste si všimli, jak náš prezident Zeman řekl, že já na to fakt nemám. Sedni, aspoň ty buď profesionální v politice, je přece tohleto normální. Od té doby, co tam nahoře sedí, fakta si mění a stále tvrdí, že on rozumí dění na tomto světě, ale ten problém není v jedné zprosté větě. Při svý zastávce v Číně s krtečkem v klíně prohodil líně, že ustálit společnost je jeho sen, ale jestli měl na mysli Tiananmen, tak logicky nám to v mozku spíná, že prezident asi na masakry zapomíná. Jo, a co se Ruska týče, tak to jsme v pasi. Čím blíže ruské říše říká, co Putin rád slyší, ale vyjde-li na západ, jeho projev se liší. A na schůzce NATO má náhle za to, že ta ruská agrese vážně se nesnese. Prostě jen říká, co má publikum rádo, a když splaší se, ovčáček uklidní stádo. Pan prezident sem, pan prezident tam, vždy mi přijde vhod nějaký menší klam. Hallo, ich bin Nick mit dem Eichenstein. Miloš je můj mistr a já jeho padavá. Ale co je na tom, že je občas marot? Horší je, když tvrdí, že chce sjednotit národ. Má totiž konsekvence ten tvůj hon na spiklence, furt házet špínu na druhý, to nemá dobrý konce. Přiznej si, že prostě nemáš kompetence, ale stejně za to všechno plebs mu bude tleskat. Zítra bude v cajku, co je nehoráznost dneska.